Zdravím všechny fanoušky kanálu Krobot, všechny fanoušky hry SnowRunner, všechny řidiče, řidičky, hráče, hráčky, všechny autobusáky, trolejbusáky, všechny šalináře, tyráky u další epizody ze SnowRunneru na kanále Krobot. Díky vám všem za podporu, za lajky. No a my pokračujeme tady v těch dodělávkách v rámci těch nových úkolů, které vlastně do hry přišly s tím Wisconsinem, protože já jsem měl samozřejmě ten Michigan celý udělaný na 100%, to znamená, my jsme na Michiganu, oblast Ostrovní jezero, máme tady aktivně tady tu zakázku, což je dřevo na dosah ruky. Hele kamaráde, to je vození jak hrom, tady my dneska uděláme určitě tady tu horní část, to znamená, třikrát střední Kláry, vezu si tady prostě zase klasický klasický vláček, to znamená v tomto odvezeme troje střední Kláry. Ty můžou nakládat tady na Ostrovním jezeře, to není problém, jo, tady jsou ale jenom střední Kláry, pak máme dovést ještě dlouhý Kláry, který tady nikde nejsou, ale ty, já mám tady, hele, kousek za tady tou vstupní bránou, takže dneska zvládnem tady ty dvě věci. Hele kamaráde, tady je víc práce s tímto nachystat, abych mohl udělat tu epizodu, než jako potom obět tu samotnou epizodu, jo, to je prostě, hele, zajímavý, no. Tak jsem tak nějak o to přemýšlel, protože já to pak ještě musím uklidit, ty kamiony, nebo ty auta, jo, ty, no, úplně mě to nevyhovuje, ty úkoly, abych se přiznal, úplně mě to nevyhovuje, ale zase to chci mít na 100%, takže budem to dělat. No a dneska jsem na to vzal tady toho Urala. Tam fakt není moc z čeho vybírat, aby ty auta prostě to uvezli, aby mohli táhnout toto a ještě zatím jeden. Takže tady je ty brďo, tady to někdo nezvládl. Tož dneska jedem dřevo na dosah ruky první část. A v té další epizodě pojedem druhou část. Tak, ale hoši. Kurňa. Sakra, to je nejhorší, když se mě to tam tak sekne, jako jo. No toto je nejhorší, to je nejhorší, tyjo. Jako já s tím prostě nedokážu nic udělat. No, je to takový trošku jako na draka, ale to se nedá nic dělat, protože vozit troje střední Kláry, to mně přijde opravdu úplně takový trošku nefér úkol, jo. Tak, takže, kde je tady ta nakládka? Jo, už to vidím, takže tam to půjdeme pěkně naložit a hele, ty jedny si naložíme ručo a ten zbytek si normálně naložíme automáto. Tak, pojďme na to. Počkej, já se tam pěkně postavím. Šup. Ritz do brku, ne. Jak se to dělá? Tak, šups, jasně. Tak, takže to bychom měli. Teďka jdeme aktivovat kotvu. Aktivujeme jeřáb. A co zvědavý, jestli to zvládnu tady takhle na té klávesnici. No, zkusím to zvládnout tady toto, protože tou klávesnici bych to nezvládl ani náhodou, ty brďo. Tak, já nesu všechny tři, no nekecej. Ale, počkej, teď se trošku, ta jedna mě padá. To není ono. To není ončo. Já se moc teda jako neorientuju. Tak, to je ono. Tak hele, toto bude asi jednodušší. Nakonec s tou klávesnicí, ty brďo. Nakonec to tou klávesnici bude jednodušší, protože
Já to prostě nedělám, no. Dělám to jednou za čas a... Tak. Jasám, teďka to zvednu. Ale tak mi to nakonec s tou klávesnicí jde asi čověče líp. Kde mám ten poslední? Tak. Počkej, počkej. Tak, dolů. Já nevím, jak mám... Jo, tady tímto... Počkej, nevím, jak mám otáčet... To vím. Ale nevím, jak mám otáčet úchop. Tady, kvéčkem, éčkem. Tak. Tak. Tak, teďka dolů. Ty bláho, to je teda... Teď dolů. Teď to chytnu. Nahoru. No, držím to. Tak, tak. Já ani toho nemluvím, tyjo, jak se soustředím. Tak. Nahoru. Tak, to bychom měli. Teď teda dáme zabalit náklad. Jasně, tak hele, ty jedny mě budou stačit úplně. Úplně mě budou stačit, tak. Takže opravit jeřáb. Nabereme ten další náklad. Hele, čerta starýho, to jsem nechtěl samozřejmě. Opravit jeřáb. Tak, správa nákladu. Jasán. Tak, no, nebudem to nějak prodlužovat, ty bláho. Já jsem tam s tím válčil, ty brďo, jak... Tak, to študy. Tak, já musím udělat toto. Tady jsem nějakej... Zaseklej a vím, že pojedu tudyma, jo. Tak, takže tady má tyhle vidle. Musím si to tady připravit. Tak, odpojím to. Odpojit návěs. A teďka budu muset zacouvat zpět. A, tak, pěkně opatrně. To je ončo, tak. Jestli to půjde teďka připojit. Tak teď. Tak, to je ono. Tak, hoď tam jedničku. Tak, teďka doložíme ten druhej. A tož můžeme. Kolik je hodin? 10:30, no to bych neřekl. To je zatažený, ty brdě, jak by bylo 5 večer. Tam, vejdeš se tam, jo, vejde? No, hele, toto bude taky zajímavý, teda musím říct, odvěc tam jenom tady ty troje kláry. Ty středáky. Tak, pojďme to připevnit. Trošku si to přitáhnout. Tak, hele, to by mohlo stačit. A jedem, hoši. Jedem, zmerem. Jak se to přitahuje? Tady tou hvězdičkou. No a za... Ty bláho, už nemůže, to jsme vyjeli. A ric do brku, já nemám palivo, tam je chyba. Hele, to bude špatný. No, vyřešíme, mám nějakou teďka, teda dobře, ok, mám představu, jak to vyřešíme, ale to byla chyba, jasno, nemám ho proto, protože jsem ho spotřeboval na dojetí sem, ale ukáž, já se tady mrknu, no, jo, no uvidím, jestli mě to vyjde nebo ne, tak teď na to čumím a zjistil jsem, že nemám to palivo, no, 127 litrů, nemá on náhodou s sebou nějaký dotankovávač, no, hele, nemá.
Nevadí. A tam přitom jsem byl kousek od takové jedné cisterny, co tady je, protože samozřejmě klasicky na Ostrovním jezeře není žádná pumpa ani garáž, což někdo jste mě tomu nehdá psal do komentářů, že to je takový nepříjemný, je to hodně nepříjemný. Hele, jak jsem to řešil? Já jsem to řešil tak, že jsem si sem vždycky přitáhl tu cisternu a přitáhl jsem si sem ten opravárenský přívěs. No a když jsem potřeboval, tak jsem opravoval a tankoval. Ale na Ostrovním jezeře je samo o sobě samozřejmě dostatek těch cisteren, který akorát musíš najít a pak je to v pohodě. Možná ještě postahovat na ty frekventované místa. Chtěl jsem se zeptat ještě na jednu věc vás. Budou tady určitě nějací, kteří to z vás budou vědět. Vlastně při jednom z těch nových map, která přišla do hry, byly uvolněny ty, řekněme, ty... taková soutěž, kdy se hledali ty nástřiky. Nevíte, jak to dopadlo, jestli je někdo našel, případně kde se dají najít? Víte, co myslím? Já mám pocit, že bylo po mapě rozmístěno nějakých takových těch... Mám jet doprava. Ježišmarja, teď si nemůžu vzpomenout. Graffiti, že byly uvolněny graffiti tady po mapě, rozesety. A hráči je měli najít a ten, kdo je myslím první najde, vyfotí a pošle, tak za to dostal asi za odměnu hru nebo něco, to už je jedno. Ale nevíte, jestli něco takového proběhlo? Možná někteří z vás sledujou fórum, tak byste mohli napsat, to by mě zajímalo. No ale toto nevypadá špatně, čověče, taky tady ten konvoj. Rizobrku bacha. Jajajaj. Teď jsem tady, to je to vždycky, když sleduju to, co nemám, jo, tak pak se tady dostanu do takových trablů. A teďka už pojedu normálně na to, na automat. Musím šetřit palivo, tyjo, musím šetřit palivo. Tak, tady se dostanu na hlavní. A jenom se podívám, já jako pokračuju dál, toto si pamatuju, tady ten úsek, tady jsem jednou taky pěkně zahučel s autama. Mám pocit, že si jsem tady neměl dvě zahučený a s jedním jsem to potom všechno vytahoval, protože napřed mě tady zahučelo jedno, tak jsem přivezl druhý, to mě tady taky zahučelo. A ono na tom Ostrovním jezeře to je na prd, jo, protože se musí jet až z té Smithfieldské hráze, to je kus cesty. Toto bylo fakt jako taková nepříjemná část té hry teda, jo. Tady ty úkoly na Ostrovním jezeře. A ještě ta cesta sem je prostě, co si budem tady jako nepříjemná, no. Tak pojedeš nebo nepojedeš, jedeš s tím jak s hnojem. Abych byl upřímný. Co tady je doprava? Drilling site, OK. Tam je, to jsem, aha. Jo, tady jo. Dobře. No, trošku si rožnem radši, ať vidíme. A hlavně, ať jsme viděni, že jo? Jestli vidím to, až tak není důležité, ale aby jsme byli viděni. I když tady nikoho moc nepotkáš. Tak, a my pojedeme furt tady po té hlavní. Moc to nerozjíždějí, tak jenom poopatrně, jo? To zas nemusíme jet, ty brďo, jak k ohňu. Tady mě není jasná jedna věc, jo? To furt... Jo, tak to jsem tam za chvíli, to mě vyjde to palivo. Hele, já jsem si myslel, že to bude horší. Počasí na draka. To už je jak minule v té epizodě, tam taky chcelo jak chčije, jak se říká v jednom klasickém českém filmu, kdo víte, tak můžete napsat do komentů. Jasán. Hele, toto je dobrý, takže ještě budu muset přitáhnout ty dvoje dlouhý kláry, toto je fakt jako velký úkol, jo, ono se nezdá. A mám pocit, že se bude vozit ještě dál v rámci tady těch dvou map. Určitě se bude vozit ještě na ostrov Dramont něco. Nevím přesně co, ale myslím si, že na ostrov Dramont se budou vozit asi střední kláry, protože tam nemůžeš sehnat střední kláry, ty jsou jenom tady a na Smithfieldu. A dlouhý krády jsou zase jenom na Dramondu a na Smithfieldu. To znamená, Hele, už jsme tam, já už jsem ty dlouhý klády vlastně musím přivést. A zase, jsou to dvoje, jo. Jo, tak to jsou dva nákladňáky, protože to takhle za sebe nedáš. Ale toto vypadá dobře, toto vypadá hodně dobře. Tak, kde probíhá vykládka, kluci? Jo, tady. Tak jo. Tak. Teď to odepnu, musím to tady trošku ještě poštelovat.
Tak, toto... Odpojit... Ric do brku, to jsem samozřejmě nechtěl. Opravit jeřáb. Odpojit přívěs. Kolik máme? 61 litrů, no. To není žádná sláva, tyjo. Jako tady už to samozřejmě s tím zvládnu, ale... To jsem tam teda jako úplně nezvládl. Tak. Cuvaj. Ještě víc. Tak. A ryc do brku. Tak, připojit, vyložit. Tak, takže to bychom měli. No a jdem na ty dlouhý klády. Ty mám oboje naložený už tady na těch dvou autech. Mám modovanýho Pacifika P16. Myslím si, že jo, že toto není jeho standardní vybavení a tady potom klasickýho Derry Longhorna. Takže začneme, hele, já ho mám nastartovanýho, začneme tady s tím Pacifikem a pojďme na to, tyjo, to bude, hele, to bude pěkný, ten má nádherný klaxon, člověče, nádherný klaxon. Tak, to už do tunelu a valíme, máme tady dvoje dlouháky, takže... No, ty jsi tam pěkně zabořenej, kluku, pěkně zabořenej. Tak snad to zvládneš, tyjo. Ric do brku, dívej se, jsme na začátku. To jsi moc nezvládl teda. Tyjo, no, on je takový trošku, on nemá tu závěrku, difošu. Kudy má chci jet, tyjo, tady jsou trošku zmatenej, jo, já bych chtěl je tady... Tady přes pravou stranu směr do tunelu. Tak toč. Jedem, tady to bude. Tak. Tyjo, ten teda tančí, tyjo, toho to pěkně drží ty klády. Tak, co tady máme? Nákladní auto příliš nebourají, no nepovídej, tak to čučím. Ročně se nákladňáky účastní 500 000 nehod. Naproti tomu osobní auta způsobí 5,25 milionu nehod každý den. Dobrý, ale kdyby se to vztáhlo na počet aut, tak to by byla zajímavá statistika. Jako, jestli je těch osobních aut jako 4x víc, nebo to by muselo být 10x víc, tak potom samozřejmě ta nehodovost je úplně stejná. Hele, trošku zvláštní statistika, jo. Tak, my jsme tady a máme projet toto. Jo, hele, to dáme. Jen tak čumím. Furt pohlavní, to je úplně bez problému. Neměl by být žádný problém. Si myslím teda, jo, ale ono přece jenom nezapomeň, že jedem s Pacifikem. Pojďme se podívat, jak vypadá vevnitř, jo? Hele, toto je úžasný. Pozor. Úžasná palubovka, dřevěná. To je super teda, jo? Škoda, že ten větráček nejde pustit. To by bylo moc hezký. Nic nevidím. Ty jo. Ty jo, to je jak parník. Moc pěkná palubovka, To je nádherný toto, hoši. Toto je fakt nádherný polstrování. Tady je vidět nějaký ventilátor, jak tady bude něco super rizobrku bacha. Mám jít doleva, to vím. Jenom tak se podívám, jasný. Hele, ona si pojede teda, jo. Ten Pacifik, nebo pojede. Tady je hezký výhled na tu krajinu. Na to zatopený jezero, nebo na tu oblast. Jinak já nevím, jestli to víte, já už jsem to kdysi říkal. Já jsem se na to právě díval, protože mě přišlo divný, proč je tady tolik vody v tom Michiganu. Tak Michigan, přestože je vlastně vnitrozemský stát USA, tak 70% jeho hranice jsou vlastně voda. Jo, a jenom 30% jeho hranic s ostatníma státama je souš, a on je teda na hranici s Kanadou. Takže tam z té severní strany potom tam je plno jakoby jezer. Takže je dost možný, že tam opravdu takový záplavy jsou a když tam je občas jednou za 100 let taková vysoká voda, tak pak se tam děje ten snowrunner jako doopravdy. A tady na té rovince si můžu takhle hodit klidně ten pohled i z toho auta.
To vypadá moc hezky, zrcátka fungujou, oni teda fungujou, to jsem zjistil, jenom když seš v tom autě, že jo, když se podíváme tady, tak teďka ty zrcátka jakoby nefungujou. No, i když se tam trošku třepou, ale tady si teda můžeš jako otevřít tady to přední okno, nebo co to je toto za páčku, tyjo. Zvláštní. Rizobrku, teď jsem se nedíval, občas to bude lepší takhle. Ale ten valí teda, to je hrdina. A nikdy to nevyklop. No, hele, jede dobře. Tady mám nějaký odložený přívěs, koukám, nebo návěs. Oj. No, jsme tam, ne? Tady mám další návěs. Tyjo, to ještě bych potřeboval jednou pozbírat. To by bylo těch věcí, co bych tady získal. Opatrně. Tak a jsme tady, hele, s dlouhýma klárama jsme tady. Možná bychom to mohli vzít jako spoza toho sloupu, jasán, to je lepší. Dobro, kámo. Tak, správa nákladu, takže jedny máme hotový. Já si to tady postavím trošku dál, protože tady potom k tomuto místu my pojedeme odevzdávat ty návěsy. Pojďme na to. Derika máme tady na mapě. A uvidíme, jak to půjde jemu, protože tady máme trošku jiný druh tahače, jiný druh návěsu. Kompletně jiný tahač samozřejmě, takže uvidíme. No, ale tomu se nechce, ty blaho. Tomu se nechce Derikovi. Tak šups, uzávěrka a jedem. Takže to já budu muset každou chvíli tu uzávěrku vypínat, jo. Mně se tady hrozně líbí to okno, jak on tady má. Já i z druhé strany? Jo, je. To je jako skvělý, ty brďo. Chtěl bych mít ve dveřích jako okno v autě. Tak zase jako pěkně vidí, co se tam děje, že? Nevím, no. Tak asi to má nějaký smysl. Asi to prostě klukům na vývoji přišlo jako zajímavý, tak ho tam dali, no, to okno. Počkej, tady na tomto já mám určitě dotankovávací sadu. Jo, richtig, tyjo. Takže tady budu moct, tady já musím z tohoto taháče potom, jestli na to zapomenu, musím dotankovat toho Urala. Zase u závěrku, ty brďo, tady si prostě mákneš, jo. Jeď. Tyjo. Asi na háčku by to asi nedal, no. Nevím, no, je to zvláštní, že je takovej... Nebo, kecám, hele, nebudu ho pomlouvat. Tyjo, teďka to rozjel teda z toho kopce, dobrý. Kámo, tady jeden pohlavní furt podél těch drátů, jo. Můžeme se mrknout dovnitř, ale už jsme na něho koukali. Nekoukali jsme minule na něho a já už jsem na něho někde koukal. Ale nevím, člověče, kde. Tady to teda taky vypadá dost spartánsky. Ten vnitřek. To jako u toho Pacifika byl teda hezčí, no. Tam si s ním prostě víc vyhráli. Toto je vidět, že toto je modernější. Ta palubovka. To je hrozný, tyjo. No, ale co se dá dělat, no. Tak zaber, kamaráde, zaber. Máš to už jenom kousek, jo, to nemůže být daleko. A jak říkám teda, jo, už se budu opakovat, ale ty přípravy na tady tu epizodu byly asi jednou tak dlouhý, jak samotný převoz a ještě samozřejmě ten úklid nějakou dobu zabere. No, to jako jo, čověče. Já jsem to určitě
No. Nějakou slabou hodinku jsem si to chystal, no. Tak, jedu správně, teď jsi mě trošku překvapil, jo, to je ještě kus cesty, ale už jsme kus ujeli. Ale jsme v půlce, je to dobrý. Jsme v půlce, tak se snaž. Tak se čerte snaž, Tak. Já snad to ještě zvládneme do večera, tyjo, do noci, tak do noci, protože večer už je 6:30. On se ještě rozjede, on ještě chytne slinu a to potom půjde, to pak bude dobrý. Takže tento vypadá taky moc pěkně, ten auták, jako líbí se mně, že má prostě ty 4 nápravy, všecko. Ale že bych byl jako spokojený úplně s tím jeho výkonem, líbí se mně tady nahoře ty jeho, to jeho větrání, nebo co to je moc pěkný, to prostě dobře vypadá. Furt se tam ty větráčky točijou. Nevím, jestli tady tento má zdvíhací tu prostřední, tu druhou nápravu. To bude možná u toho druhého Derry Longhorna. Pozor. Když mu tam dám háčko, pojede rychlejc. No, možná jo, čověče. Možná na to háčko tam jako trošku zabral. Ale to už je stejně jedno, protože to byl podle mě poslední kopec. Teď už rovinka kolem jednoho přívěsu, kolem druhého mostek, zatáčka doprava, jsme tam. Rožnem si. No tak to jako moc nepomohlo teda. Dobrý, čertovem. Co nám tam znojo, když to jsou takový bludičky, tyjo. Her nice, já jsem ho nevybavil pořádnýma světlama, tak to teďka chápu. Pozor. Tak, musím se vejít přesně na ten mosteček a bude to. Jo, to se vejdu. No, jsme tam, čeče. Tady za zatáčkou, už jsem to tam viděl vpravo, tu pilu. Západ slunce na Michiganu. Tak, tady pěkně. Hlavně nesmím zapomenout dotankovat toho Urala. To bude nejdůležitější. Zaber hochu. No tak co si děláš srandu? Ty tady před branou začneš dělat problémy. Tak, jedem. Vyložíme to a máme teda jako jednu část tady toho úkolu, dřevo na dosah ruky, budeme mít hotovo a budou nás čekat jenom ty věci, co se týkají té smithfieldské hrázy. A to už je super, to jsou troje středňáky, jedny dlouháky, což už bude docela pohodička. Tak, dotankujem se. Hele, tak to jsem ještě něco dotankoval. Tam toho ještě mám, toho paliva. Nevím, jestli když tady zajedu za zatáčku. Hele, díky vám všem za sledování, díky za lajky, za komentáře, uvidíme se u další epizody, kdy budeme pokračovat tady v té zakázce a budeme se snažit teda, nebo já se snažím dodělat ten Michigan na 100%, ale je to práce. Takže díky moc za podporu, za lajky, mějte se fajn a zatím čau.